stál v ringu proti Danny Williamsovi, jedním z přeložitelů, jedním z boxerů, který byl schopen knockoutovat Mikea Tysona. Rochodí. Těžká váha 106 kg, věk 38 let. Ústí nad Labem. Jeho trenér je Lukáš Konečný. Počet zápasů 4, 1 výhra, 3 prohry. Mezi jeho plničky patří. Pozor. Ano. Moderátorský oříšek, filatelistika, biomechanika, botanika a zoologie. Ano. Jedná se o velmi nadaného boxera rohodem Radim Lozák. Jeho soupeřem bude borec, který nese přezdívku Viking. Boxuje již 25 let, je to úspěšný amatérský boxer. Boxoval například Extraligu za Ústí. Je také milovníkem tvrdé muziky a vyznavač pohanské kultury. Mám tady poznámku, který žere neupravené maso. Za několik málo okamžiků přijde borec budou červeného. Martin Viking! Martin Viking váha 103 kg, je 36 let. Zástupce box klubu Trutnov, mezi jeho trenéry patří Karel Kubec a Pignon. Počet zápasů 2, výhry 2. Mezi jeho záliby patří 2 dcery, metal a, jak jsem už avizoval, syrové maso. Martin Viking! Takže, dámy a pánové, je před náma poslední profi duel dnešního gala večera. Dvou velmi sympatických lidí. Mezi Martinem Rázem a Radkem Mazákem. Dámy a pánové, ringu volný pro první kolo. Box! Nenech se tlačit, jo? Martine, jedem! Martine, pojď! Dobrý! Dej sem! Vystartuje tak go zakontroluj pěkně. V pohodě. Nezapomeň, jsou to 4 kola, jo, klídek. Vyběhni z toho rohu, jo, běž na to. V pohodě, on si přijde pro ní, neboj. Tak. On si přijde, počkej si. Zbytečně skáče do toho. Pěkně. Hezky. A zase klídek, v pohodě. Žádný spěch. Pěkně.
Jo, zbytečně. Jenom odchoď a běž do strany. Dobrý, tlačíte. Pojď, Máco, pojď! Pojď, Macku, pojď! Dobře, Máco, dobře. Pojď, Martina. Ruce vejš, Ráďo, ruce vejš. Pojď, Mrázo, pojď! Zatlač trošku, zatlač do něj. Je tam posledních 5 sekund. Tak. A když tak větší série, jo, Ráďo, nemusíš dát jenom 2 údery, zkus tam i zvedáka, jo, do toho. To je ono. Pojď se nahoře. Hezky, drž si střed, Ráďo. Jedem, Martine! Ale pracuj trošku, hej. Tak, to je ono. Zas, dost. Přibrzdí. Nikoho nespěchej. On si přijde sám. Máš čas. Ruce zvedí. Pojď, Brázo, pojď! Neboj se ho! Brázo, pojď, Razenko, pojď! Pojď, Brázo! Jedem, Poho, Ráďo, poho. Když tak si odskoč, vyházej si ruce. Vyklepuj se, dobrý. Pojď, Brázo, pojď! Hoď! Ještě, pojď! Dobře! Dobrý, v pohodě, zase klídek, jo? Dejchej. Ať se neutavíte. Jste oba Češi, hoši, nemusíte sekat někoho jinýho. Jedete ven, tam někdo zase, žerte. Pěkně, pojď, dávej mu na ten spodek. Pojď. Pojď, Marťo! Přední ať víc pracuje, Ráďo, přední ať víc pracuje. Pojď 10. Čekej, Máko. On můj nebočil. Tak, dámy a pánové. Ring volný pro třetí gol. Box. Pojď, Máco, pojď. To je ono. Pohodě, Rádi, každá rána nemusí zabíjet.
Jdeme z rohu. Pojď, zač ho Rádě. Teď to vyhoď ty dvě. Tak, to Rádě. Pojď, Máco, pojď. Pojď, Rádě, pojď.